Bartošu, ahoj. Antoš je velice známý baskytarista a frontman skupiny z Horní Dolní Rána. Musíme mu taky udělat reklamu. Tak tedy, to byla úvodní skladbička pod hradem. Byla to orchestrální, to jste všichni poznali, protože v orchestrálních věcech se přece co? Ano, přesně tak, slyším vás, nespívám. Jsem rád, že tady máme takové vzdělané publikum. A jelikož naše dechovka dneska oslavuje takové jubileum, nevím, jestli jste o tom slyšeli, je to jenom 125 roků, co se sešli chlapi na Horní Bečvě a řekli si, tak si něco zahrajem. No už je 125 roků od té doby, co se začalo hrát. Ještě vám k tomu potom něco řeknu blíže, samozřejmě máte brožurky, kde si o tom můžete přečíst, který nejstarší stric to tam kdysi ved a jak tam v Kotároch zkušali u nás na té Horní Bečvě. No ale nebudu dlouho zdržovat, potom o tom ještě pokecáme, teď si dáme skladbičku, která se bude jmenovat. Je trošku tematická, protože my jsme z Horní, hráme na Prostřední a bude to přes dvě vesnice, takže je to vlastně popis, jak jsme šli tady. Yeah.